Dobrý den, začíná magazín z Uherského Brodu. Azylový dům pro matky s dětmi v tísni oslavil 15. výročí. Za dobu své existence pomohl 320 maminkám a 450 dětem, které z různých důvodů náhle ztratily střechu nad hlavou. Už 15 let pomáhá maminkám, které se ocitly bez přístřeší. Řeč je o azylovém domě v Uherském Brodě. Polokulaté výročí oslavilo charitní zařízení v pondělí 30. listopadu. Do svých útrob pozvali tamní pracovníci všechny donory a zástupce spřátelených organizací i školáky. Od svého založení našlo v azylovém domě zázemí 320 maminek a 450 dětí. V současné době tady bydlí 8 maminek, jeden pokoj se nám dneska uvolňuje a během týdne by se měl opět naplnit, takže ta kapacita bude zase naplněna. Nejčastějšími důvody je to, že maminky se ocitají bez přístřeší vlivem různých okolností, třeba exekucí nebo ukončení podnájemní smlouvy a tak. A další skupinou jsou samozřejmě i oběti domácího násilí. Maminky by v zařízení měly se svými dětmi bydlet maximálně rok. Když ovšem ještě nejsou schopné tíživou finanční situaci zvládnout, zůstávají déle, už kvůli svým ratolestem, které chodí do škol a školek v blízkosti azylového domu. Oblastní charita, pod kterou dům spadá, jim poskytuje nejenom střechu nad hlavou, ale i poradenství, přednášky a další akce. Jsou to různé výlety, výlet například do zoo, do galaxie Zlín, do hypocentra, den dětí, den matek, oslava Velikonoc, oslava Vánoc. Nabízíme poradenství v oblasti sociálních dávek, v oblasti bydlení, v oblasti zaměstnání, v oblasti péče o domácnost, v oblasti také péče o svou osobu, o své zdraví, o zdraví svých dětí. Velice důležitá je pro neziskovou organizaci pomoc dobrovolníků. Ti děti doučují také matematiku nebo jazyky. A stejný zápal jako oni mají většinou i samotné maminky. Ty, které v domově bydlí teď, vesměs pracují a snaží se osamostatnit. Do azylového domu se lidé můžou podívat vždy na podzim v rámci dne otevřených dveří, který je součástí týdne sociálních služeb. A jak to tam vypadá teď? Stejně jako v ostatních rodinách, maminky s dětmi se připravují na vánoční svátky. Masarykovo náměstí v Uherském Brodě první adventní víkend ovládl kateřinský jarmark. Akce spojená s rozsvěcováním vánočního stromu a vystoupením folkloristů slavila 10. výročí. Jubilejní 10. kateřinský jarmark přilákal poslední listopadový víkend do centra Uherského Brodu stovky lidí. Začátek adventu si zpříjemnili nákupem zdravých potravin, výrobků lidových řemeslníků, zabíjačkových specialit nebo svařáku a punče. V pátek jim k tomu zpívali folkloristé. Vystupovali soubory Holubek, Jakub, Olšava, mužský sbor z Dolněmčí, no a na závěr samozřejmě nemohla chybět ohňová show. V sobotu dopoledne začínali šermíři brodští, pak byl Rozmarín a jejich ženský sbor Čerešňa, dechová hudba Ořechovjané, no a na závěr mix band z Uherského Brodu. S kateřinským jarmarkem je každoročně spojené rozsvěcování vánočního stromu. Letos se premiérově rozzářila také radnice. Děti měly radost z kolotoče a do programu se zapojili i dobrovolní hasiči. Přijeli se svou historickou parní stříkačkou, pro děti je to vždycky velká atrakce. A když to roztopí, tak to krásně kouří, houká, takže děti si to užili. Čas adventu je ale spíš dobou rozjímání, což si podle slov starosty, který občanům na jarmarku mimo jiné předal zrekonstruované Masarykovo náměstí, spousta lidí neuvědomuje. My si vždycky říkáme všichni, ať je ten advent takový klidný, ať ho prožijeme, ať se nehoníme, ale většinou ten výsledek je úplně opačný a na Vánoce padneme a jsme vyčerpaní a nemáme kolikrát ani chuť se s těmi nejbližšími bavit, protože máme svých starostí dost a jsme strašně unavení. Takže já bych si moc přál, aby se nejenom mě, ale i všem ostatním ten letošní advent podařilo prožít opravdu bez zbytečného zhonu a zejména v kruhu našich blízkých a abychom si našli dostatek času a trpělivosti, který jim budeme věnovat. Vyrobit si nebo si koupit vánoční dekorace a sváteční dobroty měli možnost návštěvníci muzea Jana Amose Komenského a Uherskobrodské knihovny. Lidé se mohli naučit vyrobit pečvorkové koule a podívat se na lidových výrobců. V Uherském Brodě odstartovali adventní dílny. K předvánočnímu tvoření se zapojili i lidé v knihovně Františka Kožíka nebo muzeu Jana Amose Komenského. Do půjčovny knih 1. prosince zavítala Květoslava Josková a přítomné dámy učila vyrábět patchworkové koule. Je to technika nešitého patchworku, používají se k tomu klasické pentle,
šířky 2,5 cm, špendlíky a na polystyrenovou kouli se zapichují tady ty pentle, tak, aby to vytvořilo obrazec. Špendlíky nejsou vůbec vlastně vidět. Díky ovládnutí textilní techniky patchwork, vycházející z anglického slova patch neboli záplata, si účastnice dílny odnesly domů koule, které by klidně mohly nahradit klasické baňky. A program plný tvoření i obdivu k práci lidových výrobců si začátkem prosince připravilo také Uhersko-Brodské muzeum. 17. ročník akce nazvané Perníčky představil práci perníkářek nebo betlémářů, kteří pracují se dřevem či keramikou. Třeba Michála Vildová z Vele Tím tvaruje svaté a návštěvníky Betléma ze samovytvrzovací hmoty. Ty figurky, kdybych je dělal z hlíny, tak oni popraskají při tom výpalu. Takhle tím, že to vlastně samo vysychá, tak je možné to udělat poměrně jemné a poměrně drobné. Já chci dělat většinou věci, které tak nějak odráží ty starý řemeslo. Dívala jsem se i do starých Betlémů na figurky jiných teda lidí, kteří to kdysi dávno modelovávali, případně vyřezávali z hlíny. Mám ráda, když to má jakýsi humor, ta figurka, že mám ráda, když to mi jakýsi to odráží, jakési veselí toho. Případně nějakých řemeslníků. Tvořivé dílny v muzeu Jana Amose Komenského připravili i další lidoví výrobci. Návštěvníci se mohli podívat, jak se pracuje s kukuřičným šustím, jak se vyrábí štípané holubičky, paličkovaná krajka, háčkované ozdoby nebo baňky zdobené voskem. Zlínský kraj chystá informační seminář pro žadatele o kotlíkové dotace. Zájemci se s odborníky z úřadu můžou sejít 7. prosince v Domě kultury v 16 hodin. Chcete se naučit péct bez cukru? Centrum pro rodinu Uherský Brod připravilo zdravé vánoční pečení. Praktická ukázka s ochutnávkou a posezením u čaje a punče se uskuteční 11. prosince v 16 hodin na faře. Je nutné se předem přihlásit. V kině Máj bude od 11. do 13. prosince probíhat prodej a výroba řemeslných výrobků. 12. prosince v 8 hodin večer se příznivci filmů natáčených na Slovácku navíc můžou těšit na snímek Frona, vyznamenaný cenou boje za nového člověka. Děkuji vám za pozornost při sledování našeho magazínu a přeji vám příjemný předvánoční čas.